Dobrý den, já se jmenuji Pavlína Morganová a chtěla bych vás pozvat na přednášky České umění po roce 1945. Pro natáčení jsem si logicky zvolila prostor vědecko-výzkumného pracoviště na AVU, kterému se neřekne jinak než VVP. Já jsem součástí tohoto pracoviště a vlastně ten výzkum, který my zde provádíme, se pak nějakým způsobem obtiskuje do těch mých přednášek. Cyklus dvousemestrálních přednášek českého umění po roce 1945 koncipuji jako pokus nahlédnout do tohoto velmi spletitého historického období a odkrýt vlastně vrstvy, které vytvářejí podhoubí té současné situaci. Pochopit vizuální jazyk předešlých generací, pochopit, z čeho ten vizuální jazyk vychází, čím byl ovlivňován, které kulturní, ale i politické, společenské vlivy na něj působily. Myslím si, že je dobré, když člověk neobjevuje již objevené, a proto věřím, že pro současné studentky a studenty je dobré znát svou historii. Myslím, že pro řadu z nich bude i bonusem to, že se dozvědí o raných počátcích svých pedagožek a pedagogů, jejich tvorby, vzhledem k tomu, že to jsou významné osobnosti českého výtvarného umění, se nemůžeme nedotknout. V rámci přednášky se seznámíme nejen s klíčovými výtvarnými proudy a tendencemi českého poválečného umění, ale i s klíčovými osobnostmi té doby. Budeme mluvit o poválečném surrealismu. Zastavíme se samozřejmě i u oficiální tvorby, u socialistického realismu. Vysvětlíme si rozdíl mezi socialistickým realismem a sociálním realismem. Podrobně se budeme věnovat vývoji české scény v 60. letech, kdy se objevily nové tendence, jako je akční konceptuální umění, ale i informel, nová figurace nebo neokonstruktivní tendence. Zastavíme se i v době normalizace a ukážeme si, jak nápaditá a zajímavá byla neoficiální scéna tehdejší doby. Budeme se věnovat i nástupu postmoderny a samozřejmě pak vývoji po roce 89, protože 90. léta v jistém slova smyslu byla antikou naší současnosti, z které vlastně vyrůstá ta aktuální scéna. Na VVP jsme se v posledních 5 letech věnovali detailnímu výzkumu vystavování a proměnách média výstavy v českém umění po roce 1957. Tento výzkum se samozřejmě obtiskl i do mých přednášek, takže si ukážeme celou řadu klíčových výstav, ale budeme se bavit i o tom, jak se vyvíjelo institucionální pozadí českého výstavního provozu. Samozřejmě těžím z mnohaletého výzkumu českého poválečného umění, který probíhá na VVP, ať už jsou to programové texty, několik antologií, které jsme zde připravili, ale i výzkum vystavování nebo média výstavy od roku 1957. A snažím se na přednášky i přinést konkrétní katalogy nebo publikace, které tu dobu doplňují. Myslím si, že je zajímavé se podívat, jak třeba vypadaly katalogy reprezentativních výstav v 60. letech a srovnat si je s tou současnou situací. Dějiny umění není možné vykládat jinak, než z místa, na kterém stojíme, z času, který prožíváme. A tak přestože české umění po roce 45 přednáším na AVU již od 90. let, tak je to pro mě neustálé dobrodružství. Je pro mě vlastně vzrušující sledovat, jak se mění postupem času moje perspektiva. A ona se nemění jenom tím, že je nový výzkum, že jsou nové poznatky, ale ona se mění i právě v souvislosti s proměnou té aktuální scény.